Stop Bowhead. You're doomed. You're all doomed. In my sights, gonna blow their head off. He's got a gun. Help! Attention all units. Nazdar lidi, tady je QR3 a jenom bych vám chtěl říct, že budeme streamovat. Nebudeme streamovat hru na pozadí, což je teda GTA 4, ale budeme streamovat s Doublem, Dota 2, a možná, že se během streamu objeví i jináčí hra. Všechny vás tam tedy rád uvidím a odkaz samozřejmě máte v popisu videa. Tak se zatím mějte lidi a za chvilku se uvidíme, což by mělo být teda v 15.30 na streamu. Díky a čau. Shut your mouth. Oh. Damn it. Oh, god damn it. Oh. No way, man. Get the hell away from here. I'm trying to sleep there. Oh! Where's my bed?